Hlásím se z televize Nova, jsem Jana Dolečková a tady zastavíme náhodné plédum. Ahoj, jak jsi jmenuje? Počka. Ahoj, Sondra. Tak, díváte se na Superstar? Jo, jasně. Jo. Tak, zkoušeli jsme Superstar na castingu. No jasně, víte, my jsme tam byli a jako oni řekli, že máme velkou šanci na úspěch, ale my jsme nechtěli, jako, aby jsme všechny porazili, že jo. Aha, takže jste ustoupili jako první, samozřejmě. A vy? No, asi tak jako Lucka. Jo, vy jste byli spolu, samozřejmě. Vypadl vám někdo, komu jste velmi fandili? Jistě, Marek. Ano. Aha, vy jste jako jedinci mluvčí za obě, samozřejmě. Tak, díváte se na Superstar jako na samozřejmost, anebo co je vaše hobby? No, já to strašně ráda sleduju, já se na to najdu čas vždycky. Takže kdybyste to neviděla, tak na internet. A hned to hledám. Samozřejmě. A vy? Vy máte vlastně stejný názor, já za to. Tak můžete se zeptat jenom, kolik vám je let? Taková normální otázka. 25. A vám? 24. Rozumím. Máte rodinu, děti? Jo, 2 děti. 3. Aha, tak. A to je Jana Dolečková, televize Nova, už jde jednou.